oči, nechceš vnímat svět, ležíš na posteli a necítíš svůj tep. Právě si odešel z pekla do nádherného ráje, kde všechny sny a naděje zmizely do háje. Díky tomu si strávil poslední dny života, nevnímal si okolí, pro ostatní si byl slabota. Ptá se Boha na otázku, proč si vzal tebe, prej ti chtěl ukázat na čas, jak je hezký nebe. Tohle to všechno způsobil jeden velký omyl, kdyby si to nebral, tak by si možná přežil. Už toho bylo moc, byl si nalitej i ve škole, na všechno si sral, v těle tak 4 promile, doma v koutě brečíš a tvým kámošem je Stopex, jedinej kámoš, který tě vždycky někam dovez. Přestáváš se ovládat, depresí je strašně moc, přehnal si to, teďka je pozdě volat o pomoc.